Haló, promiňte. Můžu poprosit o pozornost všechny, děkuju. To naj zo Slovenska. Dobré, že jsi přišel. Zapomněli jsme na něco? Ale aj z Česka. Nic lepšího, než tohle neexistuje. S Vojo můžete sledovat najnovšie české a slovenské filmy. To je na co furt čumě do těch mobilů. Samozřejmě bez reklamy. Nemáš po kapsách nějaký drobný? A teraz na 7 dní zadarmo. Kedykoľvek a kdekoľvek na Vojo.